začneme teďka a dneska tu máme další videjko ze Sky Factory 4 se Simonem. Ahoj. Oh yes, ještě furt nemáme teda žádný název pro sérii, protože my jsme to ještě nevydali. Ale vy už to určitě větě, vy jste to už našli v komentáru, 100%. Ano, přesně tak, ne, jako pokud jsme už vybrali nějaký název, tak teďko se tady komentárně ukáže na obrazovce, protože ten díl fakt ještě točíme v ten den, kdy momentálně jsme se s Simonem tady proto rozhodli, že to budeme natáčet. Prostě chceme pokračovat dál, chápeme se, no. Jednoduše, no prostě máme... Čím viac dělo na začátku, tím viac dělo potom. Ano, máme konečně už jako i máme co dělat, takže jsme prostě řekli, že rovnou to uděláme. Cože, jakže čím víc dílů na začátek, tím méně dílů potom, nebo jak jsi říkal, ne? Jako nevím, jako to pláneš ty, ale já to podal viac. No dobře, nejdem se tak radši. OK. Já ne. A... OK, no hej, dobře, co tady na ten začátek jsme chtěli teda dělat? Minule jsme teda skončili na tom, že jsme teda měli udělat nějaký ten bone, už nám tady teda pršelo a zároveň Simon to tady teda ještě trošku předělal. Protože si s tím trošičku vyhrál, že? Ano, on tam všechno jakože nesouměrně a mě to úplně štve. A trošku jsme tady samozřejmě teda i těžili, takže máme 6 gravelů a ten gravel vlastně, když ho hodíme tady do toho oak cauldronu, tak získáme z něho 3 bone mealy, což je super. To byl pěkný zvuk. Přesně, ještě jednou. Jo. A ještě? Ne, už ne. A ještě? No dobrý, ne, už to dělat nemůžu, protože zase nepršelo tolik jako jo. Ale máme 12 bone mealů. Super, a co teraz? No, počkej, to musím zase vyhledat. Ne, bone sapling si musíme teda vytvořit. Takže ten je z petrified saplingu, který ho tady máme, dobře. Děkuji, tak to se dá... Ty, pozeraj, čo to spraví, pozri, já tam dám tento deer sapling, pozri do tohto, hej. Skoč potom. No, zničil si to. Jako vážně? Já vím jen jediný to, že když vlastně dáme ten acorn, myslím, že dirtovej, ačko nevím, myslím, že to byl dirtovej, pokud se nemýlím. Co tam je všetko tak? Nebo jiný to byl, ačko reálně nevím, že potřebujeme tady celý ten sap, nebo něco takového, to budeme určitě něco potřebovat, takže se určitě potom tak ještě koukneme. Jinak, hele, mám ten bounovej sapling, můžu ti ho tady zase... Super, můžu ti ho tady placenout. Ano, tam máš město. Tuto. Tak dobře, tady, já ti to tady nechám, Simon bude taký ten otrokár. No někdy. Pozri, já si teraz porobím všetko potrebné a potom všetky tě mašiny si tam pozapájam a ty budeš ho pozrať. Jo, v pohodě, aspoň nebudu muset nic dělat. Tak jsem to nemyslel. Jakože závidět budeš. Jo, tak, no to možná jo, no dobré, ne, ale jako děláme na tom, jo, chápeme se. Oba dva. Snažím. Ne, jinak lidi, samozřejmě, to bych taky mohl říct, že jo, na začátek, samozřejmě, určitě pokud se vám tahleta série líbí, určitě nezapomeňte hodit like, můžete to samozřejmě nám napsat i do komentářů nějaký rady, tipy pro tu sérii, protože jo, jak se to snažíme teda celý naučit a za nám to teda jako půjde, takže doufejme, že to teda půjde, no doufejme, no. Ok, dobře, takže bounovej sapling teda máme, co teda ale dál, chtěli jsme teda ještě se Simonem udělat ten clayový bucket, že? Hej, break a leg. Break. A jo, jsi si zlomil nohu, co? Právě, že já jsem iba zničil... bone meal. No jasně. To byl pěkný, dobrý vtip. Chápeš, dobře. Bone. Jo, chápu. Mě to bylo strašně vtipné náhodou. Bože. Ale já vezmu ten clay, kde máme ty clayový acorny tady a clay resin a já udělám clay, klasický. Chceš aj toto, co tu mám já? Pozrej, to dám a nebudem se ani pýtať. Tu máš bone meal. Prostě naházej mi to všechno, já to budu dávat prostě potom do těch čestek. Možná mě trošku napadlo, že bych možná potom ty čestky tady mohl trošku rozstřídit, co ty na to? No to je super, to je ta otrokácká robota, kterou potřebujeme, aby si robil. Super. Ne, já se na to nějak potom podívám, já jim teď reálně nevím, kolik potřebuješ klejů na ten bucket, 3, viď? Typuju. Asi hej, ty jsi tu ten mudrý teraz. Dobře, tak já se radši podívám, boots bucket, má klasický klejovej, nevypálený, je tenhleten a... Aha, ty potřebuješ jim takový ty klasický... kleje, co máš z těch bloků. No, nevadí, no, tak mám prostě bucket
Simone. A doufám, no, že tenhle ten bude stačit na to, aby jsme v tom mohli něco teda převážet. Ale když on je nevypálený. No akorát jsem to šel povedat, že on je určitě nevypálený a co s tím můžeme spravit? Kurste, co s tím můžeme dělat? Najprv mi ho hoď, chcem splněný achievement. Jasný, hodím ti ho. Pojď mi advancement, že? Tak už je můj, děkujem. Co? Dobře, máme teda udělat ještě cotton sapling a zároveň palm sapling, nebo to je vždycky sand sapling. Což je jako, že bude mít písek konečně. Ale já bych reálně asi udělal ten kotonovej, protože ten kotonovej mi přišel, že byl takový celkem rychlej, jednoduchý. A co ti na to vykutám, povedz. No já to tady teďko vyhledám. Kotonovej sapling, na to potřebujeme teda jungle sapling. Jungle sapling uděláme v cauldronu. A máme získat mat, což je podle mě bahno? Ano, ano, ano. Jo jasně, no aha, ale bahno můžeš udělat jenom v tom případě, že vezmeš dirt a dáš ho do cauldronu, který je plný vody. A, tak to je problém. To je trošku jako velký problém, protože nám tady teda jako pršelo jenom jednou a to co nám tam napršelo, tak to jste viděli jako dneska, jo? No, to bylo jakože běda, fakt jakože jako trnavské pršaně, naozaj. Dobře, skoro jako fakt nic nenapršelo, což je teda docela jako dost naprd. Budeme dělat, já se spíš teda kouknu na ten sand, na ten sand sapling, jestli náhodou třeba jako to nebude jednodušší. Tady, potřebujeme na to petrified sapling, klasika a sand acorn. A sand acorn získáš z... Když vezmeš gravel acorn a dáš ho do toho crushing tabu zase. Takže já vezmu ten gravel a rovnou to tam teda šoupnu. Počkej, šup, to teďko si asi tady můžeme naházet do tý česty, já to potom teda fakt jako uspořádám, nebojte se, jo? Jednou! Raz, když to bude zautomatizované. Ano, hele, skáču na tom a získávám ty sand acorny, paráda. Stačí, když jich budu mít 8 a bude to stačit. Tak pozri, já jsem toho dost nakopal, tak... Jak ti to dám do tej spodnej, vieš čo, tak povedzme si, že do spodnej čestky pôjdu tie acorny spoločne so saplingami. Ok, takže saplingy a acorny ti tam teda naházim. Dobře. Tým pádom ja na tento vrch dávam ten zbytok. Jo, a inak, ja už mám teda, devět ich mám teda tých acornů a teďko potrebujem ten petrified. Dávam všetko dole už. Jo, petrified jeden, dobře, a rovnou udělám teda ten sandovej, že ho tam taky teďko rovnou šopnu, jinak tím pádem asi bys to měl trošičku asi rozšířit tam. To není třeba. Ne, myslíš? No jasné. Ty máš sendovej už právě, takže už, máme... Už je hotový. Dobře. A zároveň koukám, že teďko tady máme udělat nějaký tin ember. To vůbec jako reálně nevím, co je ten tin ember. To už jdeme na tin? Tak to už se blížíme pomalý, ale jistě k ironu. Jakoby měli bychom, no, doufám. Pak tady koukám, že co se dá teda dá udělat je koulovej sapling, takže bude mít dokonce uhlí. A k čemu nám je, když vypalíme? A vlastně tak trošky, možná. Možná bude moc osvětlit tu mob farmu, která je nefunkčná. Hele, koukám, že jak se udělá jenom ten koulovej sapling, takže vypálíš birčovej sapling, jenže birčovej sapling uděláš tak, že dáš samozřejmě sandovej sapling do vody. Super, na čo nám je to toľko vody? No, ja ti poviem na čo, presne na to. Rip, proč nemáme vodu? To je pevne v řiti tohleto. Ja to vidím spíš asi momentální chvíli na to, že budeme muset asi chviličku čekat, protože dál se teďko nemůžeme hnout. A dokud nám nezaprší, tak se nevozvem asi. Lidi, přestává už pršet, jak si můžete tam, no nepřestává, možná už spíš jako, že není noc. Mně to aspoň tak přišlo. Asi nevadí. No, takže jo, furt ještě prší, máme tady 1 z 4, 2 z 4, 2 z 4, 2 z 4. Jede úplně tady na prd, jak je to takhle rozhozený, protože tam nemůžeš být 4 ze 4 prostě v jednom, ne, nemůže prostě být, jak u retardů. Jednoduše, uděláme si momentálně furnensku, protože už jsme přišli na to, jaký teda udělat. Stačí, když vezmeme ty petrified reziny a petrified acorny. Ty si vůbec nespomenul, jak jsem toto pěkně upravil. To je pravda, sorry, lidi. Simon to tady udělal pěkně, já to hned ukážu, počkej chviličku, jenom udělám ten, tady, cobblestone a, hej, udělám jich asi víc, ne? No, čo, furnace? Cobblestone. No jasné. Počkej, já jich mám 6, já jich potřebuji ještě 2. No, jinak, čuš na to. A jsou to, vítajte, ano. Toto je
Naše krásna prehliadka našich budúcich moderných stromčekov, bonsajov a podobných srand. Ďakujem, môžeš robiť ďalej. Jo, jak sme taky koukali, že teda uděláme ty bonsai pody potom, to je taková takový to, abyste mohli mít automatický aby se vám to automaticky dávalo prostě do té česty a všechno možný prostě. Bude to potom super, na to se docela těším. Jinak bych asi rád zmínil, že možná nebudeme mít dostatek těch žaludů, nebo možná jo. Ne. Já jsem, počkej, co to mám? Petrified a Petrified Acorn, mám z toho Petrified Ember. To mám opačně. Joj. Dobrý, sorry, sorry, takhle, takhle. A takhle. Počkej. What happened? Nie, nehovorím, že to nefunguje. Dobrý, dva. Dobrý, 8, mám 8 koblů. Dobrý, já jsem to tam nějak prostě blbnul, nevím, co to sakra bylo. Ale... Dobrý, a 8... Furnenská, a kam jí položím? Můžeme z něj urobit double furnace, jakože zase takovou tu pol furnace? Jo! Že se pýtaš? Pýdám. No tak dajme to... No, dobré. Koukám, kde je napsáno, že harvest level wood, což je docela zvláštní, ale ok. Nicméně, hodím tam teda clay bucket, aby se nám teda krásně vypálil. Hodím tam asi teda nějaký máš dřevo. Máš tam, už tam. Jo? Parada. A jedině cečko musíme teda ještě taky udělat, takže bychom teda měli si udělat glass. Protože jsem chtěl teda udělat lahvičku, glass bottle, normálně klasický. Na tady tohleto, aby jsme teda mohli přehazovat nějak tu vodu. A koukám, ale tady už je 34, takže možná to asi ani dělat nebude. Tak či tak, možná bychom si ten glass mohli, tady už taky 34. Hej, to by nám mohlo, ale prečo dať. Tak asi ten glass bottle ani dělat nebudem. Čo ja viem, tak čo zatiaľ máme ďalšie? Počkajme, uvidíme, jak prestane pršať a poďme zatiaľ porobiť ďalšiu. Čo to práve, abych taky něco udělal už pár. Koukám ten Tin Man, na to jsem vůbec nekoukal, že máme udělat pre nějaký ten Tin Ember. A potom teda ten koulovej sapling, jo, ja viem, co jsem chtěl. Cottonwood, ok. Ja viem, ako to spraviť, ten Tin Ember. Jo? No tam potrebuješ bone, clay a gravel. Ok. Tie reziny. OK. A to máme všetko. Tak jo. Tak já to nechám na tebe, jestli to chceš, OK. Dobře, jinak teda ten dirt potom musíme teda hodit do toho koudru, no si to získáme ten mat. To bylo. Nice. OK, nice. A jenom přemýšlím, jo, počkej, že tím pádem máme teda ten checkpoint. Jo, hotovej, nice. A tím pádem můžeme udělat i ten tinový sapling, ne? Už rovnou. Tin sapling se dělá z, aha, ok. Tak asi nebudeme dělat rovnou teda molten tin, že? Asi ne, ale nám ještě chyba ten cottonwood. Ten cottonwood já mám právě v plánu a na to potřebujeme bohužel. To je to, co čekáme, hej. 4 z 4. Parada, takže bereme dirt, potřebujeme vytvořit dirt resin. Dirtový acorny, jdu na to rychle udělat, takhle. Raz, dva, tři, čtyři, pět, dobrý, mám dirt. Dirt stačí, když hodím teda do tohohle, to je tamhle. Tak, máme mat. Tenhle ten mat, do něj máme hodit co konkrétně, teď zase na to musím teda budem podívat. Dobře, cottonwood. Jo, tam musíme teda hodit nějaký ten sapling. Clayovej, ok. Okay. Saplingy máme tady, já už jsem to taky tady trošičku teda udělal. Tak, šup. Ok, mám jungle sapling, ještě musíme udělat jeden, takže... clayovej sapling znova. Za chvilku uvidíš, že proč. Jeden musíme dát tady na tenhle ten drying crack, aby se nám z toho udělali vajny. Wow. Jo, a vlastně jak získáme ty vajny z toho, tak budeme moci konečně udělat ten cotton woodovej, protože ještě potřebujeme teda 3 bone mealy. Já ty myslím, že doufám, že máme. 11 bone meal máme dokonce. Okay. Tak moja otázka je, že keď zoberem z týchto dvoch kaldronov, ďalšie ako keď tam budú 4. Keď zoberem z oboch a jako tu vodu, tak máme nekonečnou vodu už? Jo, hele, možná by to mělo jít. Možná to je logická věc. Já bych to možná jako udělal, protože bude to asi nejjednodušší, protože nebudeme muset furt neustále tady čekat na to, že... no, tak možná za chvilku zaprší, možná nezaprší, no, rozumíme si, že jo.
Dobrý, já mám ty vajny, tak já rovnou udělám teda ten další sapling, takže cotton wood. Tada, cotton wood sapling a máme checkpoint nebo advancement další, takže já ti ho teďko rovnou hodím, na, vem si. O, nám prestalo pršet teda. Zrovna, ty počkej, kolik tam bude té vody? Tady. To si děláš legraci na země, tohle to už fakt není možný, přesně vždycky ve, v tu chvíli, co to prostě takhle je. No tak jo, hoďu tam, když tak. To děru to nehej, to je na design potom, no. Jasně, na design. OK, byl no, tam to bude pěkné. Budu ti věřit. Vrmi, děkujeme. OK, dám Elko. Dobře, máme teda z toho cotton woodu udělat cotton a přímo potom si udělat tu postel. Ano, OK. Klasika. Takže to asi nechám na tobě, já se kouknu rovnou teda ještě na... Co? Jo, ty jsi v tom. Já udělám teda koulovej sapling ještě, ať máme konečně uhlí. To by mohlo být celkem jako fajn. Takže koul, koulovej sapling, ten bude černý, takže potřebujeme birch sapling. A birch sapling se udělá z sandovýho saplingu, který ho dáš do vody, takže... O, máme to z vody. Jo, úplně v pohodě, přesně okay, okay. Jenom jednu vodu potřebujeme, což je úplně super. Takže to dám asi do tý dva ze čtyř, protože nebudem blbnout, že jo. Dobrý, a tohle to mám dát, ještě přemýšlím, do čeho jsem to měl dát, vypálit ho, aha. Vážně, mám vypálit koulovej ten birčovej sapling? No a na to bys mal koul? No a z toho získám koulovej sapling, víš? No, tak to funguje v osvětě, to jsi nedošel. Jako je to fakt jako zvláštní, jako, že jak to takhle máš udělat a prostě potom z toho dostaneš úplně něco jiného. Je no, to prostě to úplně jiný Minecraft, to je víc co? Ne, tak to funguje. Dobře. Koulovej, paráda, máme ho. A my už hlavně, když máme cobblestone, tak bychom už mohli i cobblestone narobit. No právě. A počkej, teraz my náhodou... Počuju, já mám nápad, ak je to tak, jak si myslím, že to funguje, tak my bychom mali být schopni spravit klejový ten, tak jak se to volá ten, tu srandu, kde dáváš vodu aj teraz. No, vieš čo. Myslíš klejovej cauldron? Ano, presne, to keď vyrobíme a dáme do něho, tuším, ak sa nemýlim, možno, že to je hlúposť, ak dáme do něho potom cobblestone, tak by nám to malo vytvoriť lávu. Ak dáme pod to nějaký zdroj ohňa, jakože to je vlastně napríklad. Pravda! Jo. Já si pamätám, že ono to nejde, tak to fungovalo, ale či to bude aj tu tak? Hele, myslím si, že to takhle funguje. Myslím si, že si tohoto ještě pamatuju, že jsme tohoto smaky tehdy dělali. Ano, je to tak. Vidím akorát, máme to hore v... Hot Boys, je to ten challenge. Hot Boys, to jsme my! Ne? Ano. Oh. On to potvrdil, to jsem nečekal. Dobře. Dobrý, hele, už jsem ti tam teda dal ten koblovej. Máš ho tady? Okay. Kolko máš? Dobře. Kolik čeho? Kolko máš stringou? Hele, ani jeden mi nepadl. Já mám 8, tak ještě potřebujeme 4. A na co konkrétně? No, na postel. Jo, takhle to myslíš, jo dobře, no tak to je takový ten malinkatý checkpointíček potom, no. No ano, dobře, ano. Okej. Okay. A jinak teda máme teda vytvořit samozřejmě coal, to je taky další questík, ale co teda taky dál, tak je, že máme udělat Ember is the color of my dinosaur, což je, what? Že máme udělat emberovej, jo, ironovej ember, to je tohleto, to už je teda, že konečně bude mít jakoby takovou tu předčást na ty irony, což no, bude celá fajn. Takže stačí jenom získat ještě dostatek těch koulových rezinů. To vím, že na to potřebujeme hlavně rezinu. Takže tady budu dát asi hodně shiftovat právě u toho koulu, aby jsme ho co nejrychleji teda... dobře. Funkce jedním prstem pojebaná, dobře. už mě fakt ta funkce jedním prstem štve. Fakt jako je to dosti otravné. Jinak dám si slaninu. Paráda. Dáš si slaninu. Mě by zajímalo, jak se tady potom jako najíme, když mám dát teda jako za chviličku, tady nebudu mít třeba žádný jídlo vůbec. To vymyslíme. Dáváme pol rajcha. Dobře. Tak, tohle bych třeba reálně nečekal. Dobře. Uvidíme, co nám na to řekne, to už to vidím, že co to je za sr... No. Mě postačí Ramsay, takové. No, to je něco podobného. No, to je... O, počkej, já jsem dostal coal piece. No a já, 2. Nice. Já o tom nevím právě, jakože, že se z toho takhle můžeš dostat. Ani já, ale všiml jsem si to.
Koulovej acorn, koulovej sapling, já tady rovnou zase zasadím. Tak. Okej. Tobě já pomůžu ještě. A... Ještě to nebude, když narobí toto. Nebolo by teraz jakože rýchle a můdre urobit... by nám tým pádem zabezpečilo neobmedzené množstvo cobblestone, tým pádem by toto bylo rychlejší? Jakoby jenom si udělali prostě ten kruk lepší, nebo jak to myslíš, jakože by to bylo rychlejší? Jakože kruk a aj ten axe. Jo, takhle, že bychom jako měli lepší sekerku, myslíš, no? No, jakoby, jakože všetko. Jakoby v podstatě ano, ale zároveň, když si za chvíličku uděláme ty bonsai pody, tak to bude úplně k ničemu. A to je pravda. A ještě iron budeme mít o chvíli. No právě, ten iron se to právě už tvoří, no. Takže já teďka udělám právě ten amber, to je myslím, že ten ironovej, iron, jo, tenhle ten přesně. Iron Ember se teda dělá konkrétně z, buď z ironového rezinu nebo acornu, jasný, ale zároveň se to dělá z koulového rezinu, gravel rezinu, clay resin, sand resin a potřebujeme toho celkem jako dost. Takže Oj. Dva... Ale že máme dost. Jo. Sand, jo, já jsem se musel zkouknout přesně, přesně dává, no. Sand, clay... Bone tam myslím, že není, gravel, já doufám, že tam budu mít dostatek všeho. Takhle, no uvidíme, hele, raz, dva, tři, čtyři, to vím, že je takhle, klej je ve prostřed a takhle, ne, tyhle ty dva nepřesně už. Ano, mám Iron Ember, parádička. No. Takže myslím, že z tohohle, když ten Iron Ember vypálí, pokud si to teda pamatuju dobře, tak už můžeme mít podle mě Iron. Ok, cool. Ale nevím to jako přesně, já to schválně ještě tady jako zkouším si těch embrů udělat víc. Dobrý, mám momentálně teďko tři. Rovnou se kouknu, rovnou tam zadám jakože iron a... Iron ingot, ano, iron ingot. Já tam přidávám nové aspoň. Jo. A jo, když vypálíš Iron Ember, tak z toho máš Iron Ingot. Ano, je to tak. Takže hodím tam i ty coal piece, aby se nám to krásně vypálilo. A rovnou ještě teda můžu udělat ještě jeden ten Ember, jo, protože mám ještě čtyři ty coalové reziny u sebe. Jakože já bych by tebou nepoužíval ty coal piece, iba z jedného důvodu, můžeme z toho vytvořit coal. A podle mě coal bude mít lepší využití, jako, víš, máme drevo, které tak dlouho vydrží. Jo. OK, já jenom, že jako jsem to tady měl při sobě, tak jsem to tam jako chtěl použít. Chápem. Když už, tak už, chápu. No, chápem. Okay. Tak, dobrý, nějaký ten iron si sebral teda? Ano, irony. Já se jenom v rychlosti kouknu na ten bonsai pot, protože ten bychom jako reálně mohli udělat během chvilky. Potřebujeme na to teda hopper a potřebujeme na to 5 ironů, aby jsme udělali jeden hopper, že jo, klasicky. Já mám 3. Jo, já mám jeden. Takže ještě jeden, takže potřebujeme, kolik máme těch, aha, počkej, my máme koulovýho rezinu teda habaděj, takže já to můžu udělat během chviličky. No, já jsem ho sem přinesl, tak. Tak dobrý, tak já to teda vytvořím a rovnou si uděláme první bonsai pot. Topka, to by bylo super. A vlastně, pokud lidi nevíte, k čemu je ten bonsai pot, tak bonsai pot je věc, která... Já můžu rovnou udělat dalších 5, koukám, takže to je taky super, která vám vlastně umožní to, abyste nemuseli jakoby furt neustále těžit tady tyhle ty stromy a vlastně jen to tady necháte, vám to bude těžit za vás, dokovat nebude ta česka plná, jo, což je top, to je fakt prostě top, jako během chviličky vlastně to budete mít za chviličku plný, věřte tomu, bude to plný. A vlastně o to jde v tomhletom modpacku, abyste furt neustále dělali další automatizaci a podobně. A vlastně nemuseli jste se furt zajímat jenom o tohleto, že si musíte natěžit milion těch věcí a takhle, že jo? Ano, přesně, Simon mi to potvrdil. Jinak ještě mám teda vypálit ten clay, co tady teda momentálně teda jsem někam dával. Tu je clay, hej. OK, tak ten dáme do druhé čestky, do tohohle druhý, jo? Možná to mám dávat přímo, jakože asi wood, ale dám rovnou ten... ty plenky, že? Bude to lepší, že? Yeah. Tak, yeah. OK. Necháme teda 5? Nebo... Jo, 5 přesně. Co se teďko počítal v inventáři, jestli to je 5 nebo ne. Jak dementli lidi? Já vím, jo. Pardon, no.
Zrej, znásobím ti rýchlosť. OK. Znásobí rýchlosť. 3. Znásobil som. A ešte 2 potrebujú a už to vlastne máme hotové. Ďalej šup. Ty si nebrali. Taký rýchlík, že? Flash. No, taký flashik. Presne tak. OK, ale mám to. Mám hopping bonsai pod. To je tá vec, co proste potrebujem. Bože, ešte akorát Česku, jo? Ten pôjde, nebo, pošli sem. Nemôžem to dať do čest sleby? Nie, dáme to do čestky normálnej. To si zaslúžime normálnu čestku, už okay. Vytváram. OK, vytvoří normálnu klasickou a niekam si polož. Tak, a dej tam, jo, ešte do toho musíme dať dirt, pozor, jo. Pohodne. Šopni ho tam a nejakej... Jo! A už to pomalu roste! A on vlastne jak vyroste, on jak vyroste, tak vlastne spadne do toho všechny ty věci, co se z toho udělal. To bych fakt nečekal tohoto takovou reakci, a dobře. Čak mi to vlastně strom pred očami. To. Není možné, ne. Dobře, no ale jako reálně teďko by se ten iron hodil, no. Ale dobrý, máme to v tom a on se automaticky zasadí a my se o to iron? Fakt nemusíme se o to starat. Počkej, jakže máme udělat teda ten ironový sapling? To nevím. Já taky ne, počkej, tak já se ještě v rychlosti kouknu. Iron sapling se, počkej. Bonsai tree, anebo casting. Kam my budeme muset dělat Tinker's Construct Pets, ne. Ale my nejprv, nie, toto čo pozeráš, tak to je z Molten Ironu. To nemôže byť ono. A tak jak inak chceš udělat, když to inak nejde, když ešte musíš mít buď ten ironový sapling. A je to tak. Je dobré, je to tak. Takže já si do rychlosti ještě jen kouknout, že jak se dělá ten jakže se dělají ty smelting, ne. Nie, počkaj, to je jako, já vím velmi dobré. Budeme potřebovat veľa sandu. Ne, Seared Bricky. A veľa gravel. Jaj, ja už to vidím, ten grout. Ne. A to jsem si lidi myslel, že to teďko od té chvilky už bude jednodušší. Toto je naše nemesis. Tohle bude největší grind našeho života, ale když si to tak vezmem, v podstatě teďko, když tady budeme mít ty stromy, který to za nás budou neustále dělat, když my si do příště asi uděláme všechny tyhle ty bonsai pody, aby jsme to tady takhle měli všechno přichystané, tak... Necháš přes noc a máš. Dá si, prostě necháš to tady dělat, ono se nám to prostě nadělá, my to pak jenom vezmeme, čorneme to a prostě necháme si, už to prostě budeme craftit z toho a už to půjde prostě rychlejc. To je ono. Přesně tak. Takže a takhle to bychom to dneska asi lidi mohli ukončit, doufám závěr jako líbil, máme konečně první teda ten bonsai pod a už to konečně je nějaká ta první automatizace, díky bohu za to. Takže už to konečně půjde všechno rychlejc. Takže asi tak, uvidíme se příště, Simon si sundal brejle, to značí, že bude konec. Uvidíme se příště a zatím čus. Bye bye.